Takže čau. Dneska je tady s náma Hany. Se mnou. Takže čau, jsem Hany. A dneska jsme si připravili recenzi na kolimátor UTC, jestli to čtu dobře, je fakt dobrý. Ty skla jsou fakt průhledný. No, musím říct, že u nás to je fakt doporučený kolimátor, u nás dvou, je dobrý. No. A budu se vám na Airsoft moc líbit. Váží asi 600 gramů, stojí 6000. Dá se to odvážit i na DK, když budete chtít třeba 3/4 kg kolimátoru, tak není problém. Si napište do objednávky, byste chtěli 3/4 kolimátoru, 3/4 kg kolimátoru, na to zvážejí a nakrájejí. Klidně i na plátky, si pak přidáte na ryslištu po celé dílce a všude, ty plátky. Ale jsi měl nasekaný.